Tak, máme hotový další kousek, a to brýlovce s digitálníma střálama, rozděleným osvětlením. Takže, OK. Zapneme přední světla. Jedničkou koncové osvětlení. Čtyřkou zapneme čelní reflektor, pětkou osvětlení kabiny, všecko se směru závislostí. Světla dál koncový vypadají, že prosí, že svítí, ale bohužel jenom blbě prosvítají. Na tlačítku F2 máme digitální spřáhlo. Taktéž se směrovou závislostí. Zvučnice opět naše pro tento typ lokomotiv.